Zdravím diváčky a diváky mého kanálu. Dnes máme pátek 2. února 2024 a já se vám hlásím po strašně dlouhé době, téměř po 3 týdnech, protože já jsem chtěla točit už před 2 týdny, ale pořád mi do toho něco, vždycky mi do toho něco vlezlo. Takže dnes jsem se k tomu konečně dostala, dnes je pátek, já mám volno, já nemusím do práce, což je úžasné, takže pračka pere, sužička suší, myčka mije, oběd už mám skoro hotový. A tak jsem si řekla, že se vám pochlubím, ukážu vám, co je u nás nového. Jsme všichni zdraví, nemusíte mít strach. Během těch 3 týdnů náš malý stihl prodělat 5. nemoc. Kdo to znáte, tak víte, o co jde. Kdo to neznáte, není to žádná hruza. Můžou u toho být teploty, nemusí. Náš malý měl možná zvýšenou, nic extra. A to dítě se vám prostě osype. Začne to červené fleky na tvářičkách, krk ramena, vrch paží. A ten vrch hrudníku prostě, jo, i na zádech, červené fleky. No ani ne krupička, to je hladké, jo, ale červené malé flíčky. A u nás jsme na to přišli tak, že malý se šel večer koupat a můj muž, teď já slyším z koupelny, co to máš, běž to ukázat mamce. Tak já jsem se na to podívala a říkám, to vypadá na 5. nemoc. Zavoláme zítra paní doktorce, zeptáme se. Takže já jsem 2. den, jsem ho nedala do školy samozřejmě, volala jsem, potvrdili mi, že to takhle vypadá, ta 5. nemoc, ať ho nechám doma, něco od teploty, to je všechno. Ptala jsem se, jestli to můžeme chytit my. Bylo mi řečeno, že asi můžeme, ale asi to nechytíme, protože my dospěláci už jsme to všichni určitě někdy prodělali. Takže nikdo jsme se neosypali. Takže náš malý byl doma a je dobrý. Už ta vyrážka, ty fleky se posunovaly směrem dolů, jo? Takže potom to z tvářiček, z krku, z ramen zmizelo a posunulo se to níže na bříško. A na rukách se to z ramen přesunulo tady na předloktí a potom to zmizelo. To stejné, jak to bylo na bříšku, tak nožičky ze stehen to přešlo na berce a konec. Takže si myslím, že náš malý už je dobrý. A další věc, která mi vlezla do mého plánovaného natáčení, je tato místnost. Asi se díváte, že jsem někde jinde, než jsem vždycky byla. Všimli jste si správně. My totiž doma v domečku máme v přízemí jednu místnost. Říkáme tomu dolní pracovna, ale postupem roku se z toho stala taková skládka. Takže se tu dávaly věci, které jsme nepotřebovali zrovna a byl tu prostě nepořádek. A já jsem si říkala, my máme místnost navíc a prostě nevyužíváme to. To by se dalo nějak udělat. Takže jsem vymyslela a zrealizovali jsme to konečně, že tady z této místnosti, kde bylo všechno možné, jsme to vynosili. Tady, vám to ukážu. Tady, já teď stojím jakoby zády ke dveřím, ke vchodu, jo? A naproti je okno, tady je obyváková stěna, kterou jsme získali tak, že do bytu, který jsme kdysi, jsem se nastěhovala, tak tam už byla. Takže já jsem tu stěnu nelikvidovala, ona je taková sice starodávná, ale taková bytelná. Takže se mi prostě to takový kvalitní nábytek, jsem říkala, to se nebude likvidovat, takže je pořád máme. A tady, jak je ta vestavná skříň, tak tady dozadu byla místo a teprve stěna. A já jsem si vymyslela, že chci podél celé této stěny regály
A aby to nebylo potom vidět ty regály, tak prostě šoupací dveře, takže takovou vestavnou skříň. Tím pádem se ta místnost jako kdyby zmenšila. Protože já jsem si vymyslela, že ty regály budou hloubkou 80 cm. To jsou snad nejhlubší, co tam měli. Jo, objednávala jsem to na www.regali.cz, tak nějak se to přímo jmenovalo ty stránky. A tam si nakonfigurujete, jaké chcete, výšku, šířku, hloubku, nosnost. Takže toto jsem se s tím zabývala, potom chvilku trvalo, než to přišlo. Všechno přišlo v pořádku. A potom pán truhlář, který mi to všechno dělal, byl tak hodný, že mi ty regály i smontoval. Mu to zabralo jeden den práce, my bychom se s tím mořili dlouho. A potom do týdne mi tady instaloval takové krásné ty posuvné dveře. A já jsem z toho úplně hotová. On si s tím vyhrál nahoře takovou lištu, takové téčko, jo, toto. Tady dvě zasunovací, tady dvoje dveře. Tady na zemi vám to ukážu. Taky taková lišta, no je to krásné, čisté. Jak jsem tu poprvé přišla, tak jsem byla úplně hotová. Barevně to sladil i s tou stěnou, s podlahou. Barva dveří je taky taková, takže to přesně trefil. A ty lišty, ta lišta má tady takové, že se to dobře otvírá. A ona má dojezd. Tady tak sama měkce dojede. Takže z této skříně jsem úplně nadšená. A moje představa byla, že prostě tato vyklizená místnost s těmi regály, kde dám všechny látky, všechny možné věci, uklidím, ať je to pěkné, že tady prostě doprostřed si dám stůl. Tady byl, ten stůl je taky, to jsme na bytě, jsme se tam nastěhovali, ten stůl oni tam nechali, říkali, že ho nechtějí. A tak tady stál, bylo na něm všechno možné, tak já jsem řekla, že chci doprostřed této místnosti prostě ten stůl dát, ať můžu stříhat a chodit kolem. A on je rozkládací, takže se ty kraje takhle vysunuli. Je teď je delší, než byl, a včera jsme byli www moje látky v Opavě a koupila jsem 3 fialové řezací podložky. Poslední 3 měly fialové, tak jsem je vzala. Mají tam tento styl podložek, ta 90 na 60 v černé. To je tato kvalita, jo? Ty jsou taky dobré, růžové už neměly, ty se mi taky líbily. Potom mají zelené, ale to, na ně jsem nešahala, jestli to bude toto, anebo jestli to bude to měkčí. Jsem měla ty měkčí z Číny a ty nic nevydržely. Ale já jsem na ně nešahala, na ty, co oni tam mají, jestli to jsou ty hrubé, co nevydrží, anebo tady ty tvrdší, které jsou bezva. Takže nahoře mám 2 a teď mám 3 nové dole. A ten stůl teď po rozložení je 80 na 185. Je to super, já jsem si polepšila hodně v té délce. A jelikož ta podložka je 90, tak tady mi to z každé strany 5 cm přesahuje, ale to nevadí. Takže já mám teď velikánský stůl, 185 na 90 teď to mám. A jsem z toho úplně nadšená. A tady v rohu máme takovou starou CDčko, tam dáte na kazetu, to je 2 repráčky, to už máme taky roky, jo? A tak to tu stálo k ničemu. A já jsem včera si to zapojila. Řekla jsem mému muži, ať mi najde nějakou dobrou muziku. A on to přesně trefil. On mi našel CDčko od Richarda Millera, které jsem na roky neslyšela. A včera jsem si to pustila a u toho jsem stříhala. A byla jsem úplně hotová, úplně nadšená, unešená, protože to je super, když si pustíte nějakou hudbu, která se vám líbí. No, takže CDčko včera večer jelo 2x. A já jsem stříhala a užívala jsem si to úplně maximálně. Co říkáme, můžu tak nadšená z té místnosti.
Jediné, co tu ještě chce doladit, je světlo. Teď jsem si tu dala, tady mám ten reflektor, abyste na mě viděli. Nahoře to světlo stojí celkem za houby, jo? Takže to se musí vymyslet nějak jinak. Potom jsem tu akorát rožla tady tu lampu, co jsme taky tu měli kdysi z obyváku, ať tu něco ještě svítí. A zatáhla jsem roletu, ať není vidět, ať to neruší ten obraz venku. A je to tu úžasné, já jsem fakt nadšená, nevím, jak bude zvuk, jak bude akustika. Mně se teď zdá, že se to dost rozléhá, ale jak tam dám u videa automaticky opravit zvuk, tak třeba se to podaří. Takže já jsem včera tady měla puštěnou hudbu a stříhala jsem a ukážu vám, co jsem teda včera nastříhala. Jak to nějak sklopíme, ať to vidíte. Takže nejdřív já mám takovouhle látku. Vyprala jsem ji, ale ona se moc nesrazila. Ale to vyprana je, usušená. A je to zajímavá věc. Je to oboustranný samet. Oboustranný plyš. A ona, ta látka, jak to máme? Tady je. Takhle je to do šířky. Já ukážu, jak prožít do šířky, jo. Nádhera. Moc. Do délky taky, ale ne tolik. A ona je jedno, kterou dáte stranu. Obě jsou takový sametek. A taková hrubší. Ona jde, když byste to chtěli takhle jako roztrhnout, rozseparovat, tak to jde. Ale nevidím důvod, proč bychom to měli dělat. Takže taková hrubší látka. A já jsem si vymyslela, že z ní chci mikinu. Mikinu s kapucí, protože to nutně potřebuju. Zjistila jsem, že třeba v letadle ta kapuce je super věc a já jsem ji neměla. Takže bude z toho mikina s kapucí a na vepředu bude klokaní kapsa. A barva je taková zvláštní, jo. Bylo psané temná růže, že se ta barva jmenuje temná růže. Mně to přijde něco mezi ocelovou a šedou, něco možná z toho je do hnědá, do fialová, taková prostě krásná barva. A když to mám v ruce, tak mi to připomíná, napadá mě myší kožíšek. Jo, z té pohádky. Takže toto jsem včera stříhala. Stříhá se dobře, neříkám, že se na to dobře kreslí. Křída na tom trochu vidět jde, ale spíš to dělá tu rýhu, jo? Ale trochu ta křída na tom vidět byla. Měla jsem střih, takže jsem to podle papírového střihu mého udělaného dělala. Bylo z toho, jak jsem to stříhala, tak na těch místech těch byl z toho binec, jo? Musela jsem vzít vysavač a ty kousičky, ty chloupky potom povysávat a to je v pohodě. A ukážu vám, bude to raglánový rukav, jo? Takže když to takhle rozdělám, takže toto jsou dva raglánové rukávy. Je to podle střihu, co je na kanále mém, raglánový rukáv pro neelastické materiály. Já jsem, teď vás možná napadne, že toto pruží, ale já vám ukážu, proč jsem to tak vymyslela. Takže mám dva rukávy a toto je přední díl. Jo, na ten raglán. Mám to poznačené, toto je rub jako. Ono je to stejné, ale já jsem si to radši poznačila. Kdyby to chtělo házet trošku jiný odlesk, ať to nemám různý díly. A toto je zadní díl. A z ten raglán nahoře je vyšší, vidíte. A ta mikina bude mít manžety na rukávech i dole.
A kapuci? A to si tu ještě nemám ustřiženou, protože tu budu stříhat, až jak budu mít sešito, tak si změřím obvod kolem krku a podle toho teprve stříhnu tu kapuci. A ještě, když už jsme u toho, tak já vám ukážu ty střihy. Jejte, toto mám tady ten pečící papír. A toto je takový tenký střihový papír. Na tady tom hrubším pečícím papíru mám udělaný střih na raglán. A trošku dolů. Na tričko s raglánovým rukávem. Jo, co je na kanále video, tričko s raglánovým rukávem. Tady ten rukáv u krku je takhle, v kuse. Funguje to dobře třeba u toho trička, u úpletu pavlněného nebo jakéhokoliv jiného. Toto je k tomu zadní díl, vidíte, on je takhle vystřižený. A přední díl je takhle. Jo, zase to má ten tvar jiný. A toto funguje, ale u toho trička, já vám to ukážu na sobě, toto není raglán, jo, ale u bavlněného trička, když tady to budete mít takhle, tak to bude fungovat. Jenže já nepotřebuju tu mikinu tady mít takhle širokou, protože tam bude kapuce a ta kapuce by byla obrovitánská, široká. A já to potřebuju mít více ke krku a nechci, aby mi to tady jako táhlo. Což tady toto může dělat, u bavlněného úpletu, to nevadí, jo. Ale proto jsem zvolila, zase to dám zpátky, tady ten druhý střih. Toto je zase podle videa ten raglanový rukáv pro neelastické materiály. A to se liší, že ten rukáv má tady to Včko. Takže toto bude sešité. A šíře u toho krku bude, dívejte, jaká jenom. Takže to bude víc ke krku a nebude to táhnout k směrem k ramenům. A tady máme zadní díl, vidíte, tam u toho byl tak. A tady ho máme tak. Takže taky to nebude táhnout. A přední díl je tak zhruba stejně. A když si na sebe dám, já jsem to tak na sebe dávala a vymýšlela jsem, který z těch střihů bude lepší. A já když si dám, abyste to viděli, když si dám tady tu čáru, co je v podpaží na sebe, takhle, tak šířka je odpovídá, to je stejné, jo, toto. A takhle to vypadá, jo, tady je přední díl, protože je níž, tady je zadní díl, jo, tady je křížek, takže tady máme přední část rukávu, zadní. A vidíte, jak to vypadá takhle dlouhý a takhle dlouhý. Takže tady bude šev na rameni a bude to pěkně kopírovat to rameno. Takže proto jsem zvolila tady ten střih pro ty neelastické materiály toho raglánu. A to bude ta mikina. Já si ji ušiju a když se mi povede, tak ušiju ještě jednu na prodej. Protože ta látka, jsem z ní úplně nadšená, se to rozmělí a bude to taková teploučka látka, teploučka mikina a ta klokaní kapsa, to mám ráda, protože tam vždycky něco určitě potřebuju dát. Takže toto mám v plánu, sešiju a potom budu stříhat kapuci. A včera, jak jsem byla taková rozjetá s tím šitím, tak jsem ještě ustřihla, ať to zase vidíte. Toto je viskozový úplet, který už mám doma další dobu. A potřebuju nutně letní šaty. Takže jsem ustřihla, vám to ukážu na tom, toto je zadní díl. Je to viskóza, takže na léto paráda. Takhle vám to ukážu. Takové Big Beny tam jsou. To je zadní díl. A
Toto mám přední díl. Jestli to jde vidět, na té fialové pozadí, nevím, jak to jde vidět. Tady je prostě výstřih jako na předním díle a tady je takový ještě menší. Toto začistím nějakým dvojitým proužkem a tady bude taky začištění a buď to bude spojené, a nebo tam bude šňůrka, nebo tam bude nějaký knoflíček, to ještě úplně nevím. Ale prostě bude to... A dole je to trošku projmuté a dole se to trochu rozšiřuje. Takže bude to takové volnější. A k tomu jsem si vymyslela, tam takhle na bok, z boku té látky jsem ostřihla takové dva půlkruhy v podstatě. Takhle to zahnu, začistím. Takhle se to přišije a bude to takový rukávek. Ať je to nějaké zase trochu jinačí. Ať mám zase trochu jiné šaty. Takže toto mám nachystané, to jsem včera při hudbě stříhala. Tak já to nějak tak dám, potom si to složím. Toto tu mám ještě nachystaný náplet k té mikině. Jsem doma měla a ta barva k tomu pasuje. Takže bude s nápletama. Toto jsou ty šaty. Toto složím, uklidím a případně z toho bude druhá mikina na prodej. A ukážu vám, co mám tady ještě na stole. To jsem si z vrchu donesla jenom to nejnutnější. Nůžky, metr. Tady mám svůj chytrý sešit, kde si píšu všechno, co šiju, rozměry a tak. Tady mám košiček, který jsem kdysi dělala z pediku z zátěží, s těma těžítkama, když jsem potřebovala střih zatížit, špendlíky. Tady jsem si do krabičky vzala křídy, co jsem potřebovala. A z vrchu jsem si vzala tady pravítka. Tady 30 cm dlouhé na 15 a toto je to 60. Asi to vidíte? Asi moc ne, že? To je průhledné. Tady je to kolmé, takhle to jde. Je to od firmy Prim. Tak toto jsem si vzala, tady jsem dolů, když budu stříhat. A ještě jsem vám, já toho mám tolik, co vám toho chci říct, jo, za ty 3 týdny. Přišel mi včera nebo předevčírem do práce ka obálka. Jsem na to koukala, co to je, když jsem to rozdělala a byla jsem velice milé překvapená. Víte, co mi přišlo? To takhle nějak dám dolů, ať to, jestli to bude vidět. Jo. Takhle. Jo. Jedna divačka ze Slovenska mi poslala mapu Slovenska. On se to leskne, ale to uvidíte. Že jsem říkala, že nemůžu mapu Slovenska sehnat, takže mi chtěla udělat radost a že mi ji sehnala a poslala. Já jsem v práci na toho koukala, když byla pauza mezi pacientama, nikdo nepřišel, tak jsem měla třeba 5 minut volno. Tak jsem to pročítala a toto se mi hrozně líbí. Nejen, že tu jsou kraje slovenské, což já jsem vůbec netušila, já myslela, že to je rozdělené takhle, ale ono je to i takhle, jo? Takže teď už vím, jak jsou na Slovensku kraje rozdělené a pojmenované. Tady, kolik to má obyvatel každý kraj, takové dobré údaje, to jsou velikosti měst, složení obyvatelstva podle čím se zabývají, jak, čím, co pracují, jo? Čím se živí. Pak je tu zemědělství, kolik ploch procentuálně slouží k čemu, druhý pozemku, zastavěné vodní, no perfektní. Jsem vůbec netušila, jo? Tyhle věci. Tak jsem to pročítala, struktura průmyslu, hospodářství, kam vyváží Slovensko, od koho dováží. Potom, jasně, kde to je v Evropě, tak to víme. Tady, jaké mají znaky, taky pěkné.
Tady ochrana přírody, kde mají nějaké chráněné území. Tady mají geomorfologické členění, taky dobré vědět. Podnební oblasti, teplé, mírně teplé, chladné. A to, co mě úplně zaujalo, to jsem taky vůbec netušila, povodí, kam tečou řeky. Jo, že tady v podstatě z celého Slovenska to teče do Černého moře a jenom tady odsud to teče do Baltského. Takže to mě taky přišlo jako dobré vědět. A pak to jsou zeměpisné rekordy, nejvyšší vrcholy a přehrady a řeky nejdelší. A přesně kolik kilometrů. Takže bezvadná věc. Dívejte. Takže já mojí divačce moc děkuju. Udělala mi tím velikou radost. Tady mám od ní ještě dopis, jo? To vám nebudu ukazovat, nevím, jestli by to paní chtěla. Ale moc pěkné, moc milé a moc za to děkuju. A potom jsem vám ještě chtěla říct. Já jsem měla prostě teď jakby Vánoce, jo? Takže nejen, že mi přišla tady ta krásná mapa, ale ještě vám ukážu, co jsem dostala. Já jsem dostala od jedné divačky, psala mi už v minulém roce, že uklízeli a že má doma spoustu starých burt, časopisů a že přemýšlí, jestli to vyhodit nebo jestli by se mi to nemohlo hodit. Takže jsem říkala, jo, jako inspiračka super. A teď teda paní jela kolem, takže mi to dovezla. Já vám ukážu. Takhle zase sklopíme. To tam vidět? Jo. Paní mi dovezla 5 takovýchhle balíků. A v tom jsou prostě staré burdy. A já jsem říkala, to je úplně super. No, tady je nějaká Miss B. Jsou v tom střihy, ty můžu někdy použít, nemusím, ale hlavně je ta inspirace, že to můžu prolistovat a něco mě, víte, tady s tím zavazováním, to je třeba super. Takové detaily, tady i pletení. Copánky, dobré. Takže když by, nemusíte mít prostě strach, že nebudu vědět, co šít, jo? Kdyby mě opustila inspirace, tak otevřu, tady vidíte, tady si řeknu, aha, toto bych mohla, takový detaily na něčem, k čemu by se to hodilo, budu mít nějakou látku, která se mi k tomu bude hodit. Takže mám teď tady spoustu z roku 95 třeba, tato hromádka je. Takže jsem dostala takový poklad na inspiraci, úplně úžasný. A teď vám chci, než to zavážu, tak vám řeknu, teď vám chci ukázat, 20. ledna jsme šli na ples a já jsem, než jsme tam šli, tak jsem natočila takový kousíček, tak toto vám pustím. Zdravím divačky a diváky mého kanálu. Dnes je sobota 20. ledna 2024 a já vám chci jenom natočit, co mám na sobě. Dnes bude úplně krátké, ale já to spojím i se zítřkem, jo? Aby to video nebylo tak krátké. Dnes je večer a my jdeme na ples. A já vám chci ukázat, co mám na sobě. Já tak to teď postavím. Je také mám šaty. To dám trošku dolů. Vidíte, tady je rozparek. Jenom jsem vám to chtěla ukázat. To nejsou šaty, co jsem si šila, nebojte. To jsou šaty, které jsem si koupila od mojí sestřičky. Ta si je koupila v Bonbrixu. A přišli jí a říkala mi, že v nich nevypadá dobře. Protože ona má malý obvod boku. A to v těchto šatech nevypadalo dobře.
Takže jsem říkala, tak je doneste, já je zkusím, třeba mi to zrovna bude. No a poprvé v životě jsem ocenila, že mám větší obvod boku, takže do těchto šatů mi to pasuje lépe než jí, takže jsem si je od ní koupila. A už můj muž už se dochystává, už bude hotový. Takže my už za chvilku půjdeme na ten ples. Je to obecní ples, tady vlastně jediný za celou sezónu ve velkých heralticích. Potom bude ještě masopust s pochováváním basy. Jestli nám to vyjde, také tam půjdeme. Ale dnes je ten ples, takže jsem vám jenom chtěla natočit. Vzala jsem si ty náušničky a ten řetízek s tou perličkou. To je jediná příležitost, kde to můžu si na sebe dát. Takhle slavnostní. Takže jenom, abyste viděli, že se dnes jdeme bavit. A za chvilku vám natočím zítra. Zítra. Co jsem šila, co mám v plánu šít a tak dále. A teď už jsme nahoře. Už jsem zase v mé dílně a ukážu vám, co jsem stihla za tu dobu, co jsme se neviděli ušít. Já to tady tak nějak postavím, ten stativ. Ať vidíte na stůl. Jo. Tak dívejte. Řekla jsem si, že mám málo tašek. Že nemám co prodávat. Takže jsem našila tady ty žluté motýlky. Žluté a šedé. Červený puntík máme. A tady, to už jsem měla víc, už se prodali. Taková šedá s růžovými růžičkami a světle šedým popruhem. Potom toto je novinka, toto ještě nebylo. Tady ty želvičky, ne, sovičky. Šedé s takovým zelenými detaily. A dala jsem tomu také světle šedé popruhy. Kdo vidíte moje videa teď poprvé, tak o všechno o této tašce, nazvala jsem to super taška, je o tom přímo video, jo, jak se to, jak to vypadá rozložené, jak se to skládá. Potom tady tu šedou s pidí kytičkami. Toto taky snad ještě nebylo nikdy. Žluto-oranžové popruhy a pejsci. Dívejte, takové moc pěkně se jim to povedlo. A popruhy, dívejte, jak jsou takhle. A takhle je veliká, jo. Ale to asi všichni znáte. To neukazuju poprvé, ty tašky. Odkaz na e-shop, kde to je možné koupit, dám do popisku pod videem. Můj e-mail, kde to taky je možné objednat, taky bude v popisku pod videem. A jak byly pejsci, tak jsou i kočičky teď. Dívejte, zase kočky. Takže teď mám i pejsky, i kočičky. Takhle to sorouju, tak složím. Potom, kdo má rád tmavé, tak mám tady ty černé s takovými palmovými listy. A s takovými zlatými. Zlaté a šedé. Teď prostě nějaký výběr je, jo. Budu ještě došívat. Ale to, co po Vánocích bylo vyprodané, skoro všechno, tak teď už zase něco mám. Potom tady ta černá s takovými malými růžičkami a zelenými lístky. Já jsem si řekla ten první týden, že dala jsem si závazek, že za jeden den aspoň 4 tašky ušiju. A první den se mi to dařilo. První týden se mi to dařilo dělat. Druhý týden už se mi to nedařilo splnit. Tady jsou ty kočičky na šedé, ty už byly s takovým bežovým popruhem. To se hned vyprodalo, tak teď zase jsou.
Potom tu mám tady ten tmavě zelený popruh a takové pivoňky. Víte, jaká krásná. Toto mi připomíná jak barokní látka nějaká. Ale to je takový můj asi pocit jenom. Tak, složíme to. Takže toto, co teď vám ukazuji, teď je na e-shopu. Tak buď přes e-shop nebo přes e-mail, to je úplně jedno. Tady toto jednu jsem ušila. To bylo, prodalo se a teď mám jednu. Taková šedá a takové tmavě zelené listy a jsou to různě rozvité růžičky. Toto mám jednu. A potom, co tu mám po jedné, takhle to patří. Tady tu, jestli je to marihuana, asi jo. A mně se líbí ta kombinace té černé a takové krásně zelené. To mám jednu poslední ušitou. Ale od většiny ještě mám látky, takže to by šlo do šití, kdyby už nebyly. Tady ty sovičky. Sovičky na bílé s bledě modrým popruhem. Rychle to složím. Možná slyšíte už bimba kostel. Asi bude poledne. Teď takové ti buldočci. No, to je taková krása. Jak byly sovičky na bílé, na bílém podkladu, tak mám i na černém podkladu. Asi jinačí ty sovičky jsou. Taky s bledě modrým popruhem. A blížíme se ke konci těch ušitých tašek. Takhle mám poslední ovečky na černé. To znáte, těch se prodalo strašně moc. A potom jsem si dala do stroje modrou nit a mám modré puntíky. A tomu říkám modrotisk. Krása. Tak toto, to se teď jsem posílala paní. Taky se už prodali nějaké ty modré. Takže toto je všechno to, co mám našité. Tak to patří. A ukážu vám, co mám rozešité. Už zbývá jenom přišít popruhy. Mám ve stroji červenou nit, takže mám takové srdíčka na červené. To, co byl modrotisk, tak mám i v červené. Takže buď tomu budeme říkat červenotisk, anebo modrotisk červený. Tady, jak byly ty sovičky s tím zeleným, tak mám i sovičky s červenými detaily. Tady taky už zbývá jenom přišít ty popruhy. Tady budou zase ty srdíčka šitá. Já tomu říkám šitá srdíčka na šedé. Na tmavě šedé, pak byla látka i na podklad byl světle šedý. Potom, jak byly srdíčka, tak mám i puntíky. Vidíte? A to, co mám tady pod tím, to už je stejné. Jo, to je to stejné, ale znovu budou po dvou. A potom si dám do stroje zelenou nit a budou zase ty želvičky. Ty už dlouho nebyly. A druhou, co bude zelené popruh, tak jsou ty trojlistky. Takže to mám čtyři tašky zelenou nití budu šít. Popruhy jsou nastříhané, ale ještě to přišít. Takže to jsou tašky, které jsem vám chtěla ukázat. Že teď jsou na e-shopu a ukážu vám, co mám ještě rozdělané
Jenom gumu už mi zbývá přišit. Boxerky XL-ka barevná mandala. Tady ten maskáč. Všecko to jsou XL-ka, jo. Taky až to došiju, tak to dám na e-shop. A nebo přes e-mail, to je jedno. Toto je pucle maskáč. A hnědé, jednobarevné. Toto mám v plánu teď, až budu mít čas, náladu, přišiju gumu na coverlocku. A to jsou teda boxerky na duští. A přišly mi i nové úplety dva. Takže budou boxerky takový modrý maskáč, se to dá nazvat. A taky s černou gumou. Všecko bude s černou gumou. Tam by se dala dát i bílá. Mám i bílou, tu měkčinou, ale já si to tady zahnu všechno černou. A toto se mi taky líbí. To budou nový styl boxerek. Jak to dát, ať to vidíte. Takhle. Nový úplet na pánské, takové tmavé. Takové prskané. Takový tyrkys, černá, šedá, oranžová. Takže toto mám akorát nastříhané. Jak to patří? Takto. Ne, takto. A takto si to vždycky skládám. A mám takový balíček nařezaný a toto už jenom mám nachystané na sešití. Toto jsou dva nové úplety. Budou boxerky, jo. Takže kdo už byste je chtěl, pište. A asi už i poslední věc, kterou mám rozešitou. Mám nastříhané pánské pyžamo pro mého muže. Vybral si, že chce ještě jedno z bavlněného úpletu a vybral si tady tu látku, ten vzor. Já to mám už tak dané, jak to budu sešívat. Takové delší tričko. Neonové čárky se tomu, já tomu říkám, protože pak jsou ještě neonové vlny. Ale toto jsou neonové čárky, takže toto bude. Mám nastříhané takové. Chtěl to ještě delší, než měl. Tamto mi bývalé, to, co jsem šila na Vánoce. Ale chtěl to ještě trochu širší, že to pohodlněji se v tom spí, když je to širší. Tady mám nastříhané rukávky k tomu krátké. To bude tričko s krátkým rukavy. Tady už mám ustřižený proužek kolem krku, jak se trička normálně začišťují. Takhle to dám na půl, někdo to zažehluje, někdo ne. Nejdřív to sešiju do kruhu a pak to takhle přišiju, tak jak jsem to dělala u těch nočních košilí a u triček to dělám. A toto jsou nastříhané ty bermudy. Jo, takhle to vypadá. Takhle. Tady je větší ten set, to je zadní část a tady je přední. Takže toto jenom sešiju, přišiju gumu, takhle se to snižuje, vidíte? Ale to je podle střihu. Toto najdete, ten návod, pánské pyžamo, video se jmenuje. Podle toho jsem to stříhala, takže podle toho se to můžete taky ustřihnout, ušit. Tak toto mám, toto mě čeká. A teď se mě ptala naše paní laborantka, že byli paní doktorko, co šijete. Tak jsem říká, no je toho hodně, ale já jsem vám teď ukázala v podstatě všechno, to, co mám teď v plánu šít, to, co už jsem šila. A ještě mám v plánu, to musím ustřihnout, k tomu si zase pustím nějakou pěknou muziku dole. Paní chce po mně dva roláčky. Jeden bude z Angory Soft s Lurexem a ten bude mít u krku ten chomout, ten větší rolák. A druhý bude z Angory Soft na flisu, z té teplejší. A to bude tmavě zelená.
Takže to jsem vám asi, jo, ještě jsem ne, ještě vám ukážu, co jsem šila. A k tomu dodám vínová angora oboustranná. Bude, už ji mám trošku, ale je objednaná, jo, takže bude ještě nějaká na prodej. A ještě vám chci říct, co mám na sobě, jo. Na sobě mám podkasané tričko z viskozy, z viskozového upletu. Toto jsem šila, tuto látku už nemám, ale mám ji, to, co je zelené, tak mám, že je fialové. Tu viskozu mám, takže to mám v plánu, ale to má část, až bude teplo. Ale látku mám na to. A ještě jsem vám chtěla ukázat, mám na sobě doma. Já miluju, nosím pořád tyhle kalhoty. Jsou z elastického sametu. Není oboustranný, je jednostranný, je takový tenčí, než tam ten byl. Tam ten byl hrubý na tu mikinu, tento je takový tenčí. Krásně to pruží. Dole jsem si našila manžety. V pase normálně do gumy, kterou jsem si ještě takhle prošila. Nejlepší, mám to kapsy, jo. Nejpohodlnější domácí kalhoty, co jsem kdy měla. Mám je v této barvě, v té hořčicové. A mám je v tmavě modré, hodně tmavě modré, skoro do černa to jde. A vidím, na mě nejde světlo. No, teď je to lepší. A dole v té velké skříni, ale to vám někdy v nějakém videu ukážu, já jsem tehdy koupila těch elastických sametů víc, i víc barev, takže bude i na prodej. Já jsem to u nás nikde neviděla, ty elastické samety, a už vůbec ne za tuhle cenu, jo. Takže někdy v příštím videu vám tu skříň otevřu a ukážu vám, co tam mám za látky na prodej. A další věc, kterou jsem šila, jsou tyto dvě tuniky. Obě jsou z oboustranné bledě modré angory. Obě jsou dlouhé 80 cm. Obě jsou na obvod hrudníku 100 cm. Liší se od sebe jenom tím, že tady ta má ty dva sklady, takže je takového volného střihu, kdežto tady ta je rovně. Jo, obě mají spadené rukávy u krku, jakože ten stojáček. Takže jsou v tomto úplně stejné, liší se jenom těmi dvěmi sklady. Dlouhý rukáv s manžetou mají obě stejné. A vzniklo to tak, že jedna divačka chtěla tuniku 80 cm dlouhou se dvěma sklady. A já jsem při stříhání, nevím, na co jsem myslela, prostě jsem to ustřihla a ustřihla jsem to klasicky bez těch dvou skladů. Potom jsem zbytek látky se prodal a já jsem zjistila, jak jsem to chtěla sešívat, že asi tam měly být ty dva sklady. Tak jsem paní psala, ona mi potvrdila ano, že chtěla ty dva sklady a já už jsem látku neměla. Takže to mělo být už v prosinci. Takže takhle jsem to já zapinkala, takže jsem v další objednávce látek honem objednala tuto angoru. A jak přišla, tak jsem zase vyprala a ustřihla jsem už tak, jak ona to chce. Tuto jsem si teda nechala, tu nosím bezva a tuhle teď zabalím a paní to pošlu. A z těch oboustranných angor vám ještě ukážu, co mám. Tady té vínové mám jenom 115 cm. Tady té bílé budou tak odhadem 2 metry, víc ne, možná ani to ne. Musela bych to přeměřit. Toto je ta bledě modrá, kterou ještě mám. Toto je ta šedá. Světlunko fialová. Zelená, taková světlá, pěkná. Černé mám ještě trochu, toto je ta pudrová a toto je ta kakao. Tu ještě mám, z té chci něco ušít, ta je moc pěkná. Takže toto jsou oboustranné angory, ze kterých jsem zatím šila
ty šaty se dvěmi sklady, roláčky, tuniky. Moc příjemná na nošení. Beru to na jemné, na 40, a nedávám to do sušičky, rozložím to na ručník, na sušák dám takový hrubý ručník a na tomto náleža to suším, aby to se mě vytahovalo. Takže toto je věc, kterou ještě mám. 300 metr stojí. Kdo se ptáte, odkud to mám, ale většinou to asi víte. Mám to z Charkova. Ty neprané jsou 300 za metr a myslím to bledě modrá. A tady ta šedá, ale šedou mám ještě i nevypranou. Tyhle dvě jsou vyprané. To se 10% do délky srazí, jo? Pozor na to. Poprvé jsem si myslela, jsem to měřila, že se to nesrazí nějak výrazně, ale potom jsem to změřila znovu a fakt 10 cm na délku je třeba počítat, že se to srazí. Takže tyhle dvě vyprané to 330 za metr. A teď vám ukážu další věc, kterou jsem šila. Také jsem šila tyto dvě pánské noční košile. Návod na mém kanále je pod názvem Pánská noční košile. Je to z bavlněného úpletu. Tento úplet se jmenuje Zelené stromy. A tento se jmenuje Barevný vesmír. Tento už mi došel, tak jsem čekala, až mi přijde druhá role. Už ji mám, takže jsem ušila tyto dvě pánské noční košile, rukáv, coverlock zahnutý u krku, tak jak se trička lemují. A tady je šev prošité, aby to pěkně leželo. A dole také coverlock 3 cm zahnuté. Tak toto mám pro jednu divačku, která to chce pro svého muže. A další věci, které jsem dělala, toto je na zakázku, jsem pletla z té vlny Alize Puffy. Taková hnědá, prskaná, paní chtěla čepici z bambulí, nákrční pčelenku. Potom jsem šila z teplákoviny takové béžové set sadu čepice nákrčník čelenka. Paní chtěla 7 cm, to je ta uší, a obvod chtěla větší, to už máme vyzkoušené. Tak toto mám pro jednu divačku nachystané. A toto jsem šila z nových teplákovin, které mi přišly. Ty zelené stromy jsem zatím měla jenom v úpletu. A teď mi přišla i teplákovina, takže jsem ušila taky čepici, nákrčník, čelenku. Ukážu vám ten nákrčník, jak je dlouhý. Já to schválně šiju. Stříhám to na výšku 55, on je opravdu dlouhý, aby když se vám to na krku takhle sroluje, nařasí, aby vám nefoukalo za krk. Takže takhle já tuhle velikost nákrčníku já šiju. Takže to mi přišly ty zelené stromy. A toto jsem ještě nikdy neměla. Podzimní listí se to dá nazvat. Dívejte. Ono to na té kameře vypadá tak dost zářivě. Ve skutečnosti to tak svítivé není. Jo, je to takové tlumenější, než to na té kameře vypadá. Že to tak nesvítí. Takže mám taky čepici, nákrčník, čelenku 9 cm, ale jde ušit i samozřejmě tenčí. Takže s tímto jsem si teď chvilku hrála. A to už bude pro dnešek asi vše, co jsem vám chtěla říct. Jinak křídy jsou na prodej, nůžek ještě pár mám, zásobníky, nacívky, průhledné hranaté, i ty kulaté silikonové ještě mám. A krabičky na protézy mám.
Měly by teď zase dojít ještě ty přísavky na ty kartáčky, na to sklo. Takže kdo byste něco z těch věcí, co už jste viděli u mě, chtěl, pište. Všechno kontakty jsou v popisku pod videem. Já se s vámi loučím a jak se mi podaří zase natočit nějaké další video, tak se zase uvidíme. Mějte se moc krásně a naschledanou.